radovej a atletický rozhlas. Píšu auto. No, já jsem si chtěl přehlíklý. Ale jo, to se už něco stalo. Někomu. Rádio, ale rádio jako... Já jsem Tady jsem dělal minulé na nábřeží a nepovedlo se to, jak jsem si dal hlavičku. No ne, já jsem šel na lampu, byl jsem si tam to lampu a byl jsem tak důležitý, že jsem na to zapomněl. Já jsem dal hlavičku, jsem za hlavu, ty vole. Jsem se chtěl chytnout za tu lampu, já jsem padal dozadu oku. Protože jsem měl černou oku, neviděl jsem. A pak jsem si s tím dal čepici okolo, tady taková štěrka. Jsem si mohl zahnout. Štěrka. Ty porádu, začínej, ale zasíhám, bolo, víš to? Slychám to s tabákem, to si pomáhá, až to do papíku balíš na ničí zemka. A pak se tyhle nejde tak, no. Ne. Hej, ty dneska ne. Tak jo. Tam dělá. Nechci to vědět. Koupil jsem to od toho od jednoho mega ze Soulside, když jsem tam měl nahlit. Jdeme oku. Normálně někdy tam mají dobrý úlohy. Čum, jako který si dáme dáme. Určitě na tady lidi to podporil. Aha, a přímo do výlohy. Ivan. Nepošleš ty videa.